Stmívá se na zemi bez naděje. Labuť, jež oněmí nezapěje. Jde Josef pěti do cisterny, veden je k oběti, kozel čelí. Stmívá se na zemi bez naděje. Labuť, jež oněmí nezapěje. Jde Josef pěti do cisterny, veden je. Vystačilo tohle snad, děkuju. Hezká písnička Bohuslav Rejnek. Já vás vítám, tady nás mluví. Dneska je květná neděle, jak všichni víte. Slavný příjezd Ježíše Krista do Jeruzaléma. A proto tento Bohuslav Rejnek, dobrý večer. Květná neděle, Jeruzalém, Ježíš Kristus, ratolesy a tak dále. Pašiový týden. Pašie z latinského pasio, což znamená utrpení. A proto jsme dneska tady. Kvůli, jak bych tak řekl, utrpení. Podívejte se, já mám tak trošku, nebo mám malinko, většinou začíná představit, tak se ozve z mikrofonu, vypněte si své mobilní telefony a zákaz fotografování během představení. Tak to dneska říkat nebudeme. Čili, abych se k tomu vrátil, utrpení, pasio. Máme takový pocit, že se jaksi věci zablokovaly, že jako trpíme, že přestala fungovat komunikace, že se ty komunikační kanály, oni se nám jaksi zadrhly. Vznikla jakási, jako bych řekl, obstrukce. Pane doktor, vy byste, jak se to, obstrukce, říkám to správně. Prostě ty kanály jsou jaksi neprůchodné a my, než se dostaneme ke... My lékaři říkáme obturace. Děkuji vám, pane doktore. Takže my, než se dostaneme přímo k meritu věci, k té hře, na kterou se jistě všichni těšíte, a tak bychom si to potřebovali nějak zahradit. Tu obstrukci nebo obsturaci, prostě tu neprůchodnost. A já jsem proto dneska pozval významného lékaře z fakultní vojenské nemocnici ve Střešovicích, pana doktora Martinka. Pane doktore, pojďte mezi nás. To je taky doktor. Tak, pane doktore, kdybyste, pan doktor Martínek ještě, pane doktore, jestli byste nám to mohl nějak zařadit, nějak nám to pomenovat a samozřejmě případně nám sdělit, jak se té obstrukce, té neprůchodnosti, té neschopnosti komunikovat, jak se toho zbavit. Čili prosím. Je pravda, poslanec Filip dneska řekl, že prezident republiky zbytečně obstruuje v případě Bárta. Abyste pochopili, i když možná by jsem taky patřil odborník na průjem, když jsem... To všechno se stalo. Já jsem neřekl, že pan doktor je samozřejmě gastroenterolog. Ale byl jsem vyslán mluvit odborně, seriózně o zácpě. A po té obstrukci tak je třeba si říct nejprve, co je to zácpa. Zácpa je, když si člověk nemůže dojít na toaletu a nemůže ty své informace vypudit lehce. Jak vypadá fyziologické vyprazdňování? Člověk si sedne na toaletu. Já vám to můžu když tak převádět, jestli chcete na mě jako na modelu. Nejlépe, nejfyziologičtější je to na turecké toaletě. Nevím, proč se... Ten nejslavnější český gastroenterolog profesor Mařatka říkal, že se neví, proč se Bulhaři urazili býti zobrazení jako turecká toaleta. Nejfyziologičtější způsob defekace a problém ODS u nich neexistuje.
protože, takže zkuste jenom na dřep. Tohle radíme pacientu úplně na dřep, pánev je uvolněna. Protože když si sednete na toaletu nebo na ten dřep, nebo teďka, ještě začnu úplně, teď jste uvolnění, relaxování, slyšíte odbornou přednášku nebo komediální, všechno je relaxováno, kromě vaší pánve a zevního svěrače. Takže když zakašlete, nic nevyjde. To je staženo. Představte si, že by to nebylo staženo, co by podám. Ve chvíli, ale kdy usednete na toaletu, I smích jako. Smích, ano, samozřejmě, ten svěrač leží. A když jdete na toaletu, tak fyziologická poloha konečníku. Jde do takového úhle. Či tady je střevo, tady jako už nic není. Tady je ten svěrač, ten je stažený a ten úhl je ostrý, proto tady nic nemůžeme. Ale když člověk usedne na toaletu, zatlačí, tak všechno se zatlačí, kromě pánve, ta relaxuje. Takže když se relaxuje, tak tady ten sval, který drží ten úhel, povolí. To znamená, že ten úhel je vlastně takový přímý, je to rovně. A sval taky povolí, takže když člověk tlačí, může ta informace jít ven. U každého je jiná. Prostě nerelaxace pánve. A pokud člověk dělá opak, to znamená, že více stáhne při defekaci ten sval, ten úhel se třeba ještě více naostří, nebo tlačíte a svíráte, máte takzvaný syndrom ODS. A to není legrace, protože to je opravdu obstrukční defekační syndrom, tak se to Abychom nezapomněli. Napište tam ODS. Ale mě pan... Ne, dobře, tak ne. Ta zkratka tam nemá být, ta zkratka. To si zapamatujete, ale co se... A prosím vás, tohle není legrace, to já přednáším pro praktické lékaře každý týden. Na podzim turné po republice, ale takže jsem obstrukčně defekační syndrom a léčí se to fyzioterapii. My ty lidi učíme relaxovat pánev a napřimovat úhel, prostě aby neměli problémy s tou defekací, tak je třeba, pokud máte problém s odeskou, jít na fyzioterapii. Takže zase co teda, jako, abych se toho zbavil, co mám dělat? Na tureckou. Když tak můžete prstík do konečníku. Ano. Cítíte si, svíráte nebo povolujete. Ano. A je to velká potíž mladých dám, mladé dámy mají často. To už nemusíme takhle do toho, takže... A mladí lékaři rádi léčí. Takže my všichni víme, jak se zbavit. My všichni teďka víme, jak se zbavit. Můžete to říct anglicky? Obstructive defecation syndrome. Krásně. Takže tohle se už umíme zbavit, víme jak na to. A teď pojďme už máme tu lehčí část. Tak to mám. Teď pojďme se už, aby jsme jak by vám to řekl, podívejte se. Takhle. My jsme tady v Rubínu začali mít velký problém s návštěvností. Nám přestali chodit lidi. My tady u nás máme takové, jako, ta dramaturgie říká toto, že se zde uvádějí světové premiéry nehraných her a nejlépe českých. Náš umělecký šéf Petr Kolečko už je velmi unavený. Napsal za tento rok 3 hry. My chodíme na Aurapont, chodíme na Dilia. Brouzdáme různě, po všech těch kamarády máme a prostě těch her je málo, je to velmi obtížné. A teď jsme se dozvěděli o jedné slečně, o Kristýnce, že něco připravuje. Tak jsme... Ne, ve smyslu, že ona chce něco psát. A protože, jak vidíte, naše poloha je velmi... Tady tímto tunelem, tady to můžete si vyfotit, my to tam máme zazdělý potom. To je tunel do Senátu, 400 metrů pod zemí. Tady je tunel na Hrad, taky pod zemí, a tady máme
600 metrů do parlamentu, tam takhle pod takovým. A my jsme vytvořili jakousi konspirační teorii, takovou konspirační situaci. Začali jsme ponoukat tu autorku, vytvářeli jsme různé situace, takže musíme se přiznat k tomu, že vlastně to, co se trošku děje, tak jako je tady od nás. Jako kultýře, protože my jsme bytostní divadelníci a samozřejmě my jdem po tom textu, abych tak řekl, o nic jiného nám ani tak nejde. Takže prosím vás, chodili jsme těma tunelama, jsme si donášli nápady a tak dále a opravdu nakonec nám to Kristýnka napsala. Ona dlouho přemýšlela, Kristýna, když jsme jednou byli v podzemí, tak když jsme byli s Kristýnou v podzemí u takové jako poslední jakoby, redakce toho textu, tak jsme nevěděli, jak se to jmenuje a pak někdo řekl Bloďatá bestie, tak jsme to jako tak pojmenovali. No. Takže prosím vás, já bych teďka tady připravil tu scénu na tu hru. Tak. Kdybyste se chtěli ještě na něco zeptat. My jsme každopádně slíbili, že nás na škole učili, já mám vysokou školu, tak nás učili na škole, že máme být věrní textu. Jo, že když třeba hraje Shakespeare, tak neškrtat v tom, Čechovovi neškrtat, Věneskovi neškrtat. Prostě ten autor si zaslouží to, aby jsme to hráli tak, jak to napsal. Protože já bych pozval Vítku. Vítek se dneska učesal, to je hrozný. Takže Kristýna, Bloďatá bestie, díl první, Vítek. Děláme nepěkné věci. Korumpujeme. Zastrašujeme, podporujeme protekcionalismus, minimalizujeme daně. Jsme stále drsnější a agresivnější. Teď musíme alespoň trochu ubrat. A dát naší bezbřeze rostoucí agresivitě jasně stanovené limity. Jdeme do politiky! Propojení s politickou mocí je pro nás životně důležité, protože jak ukazují statistiky, v Evropské unii 40% zakázek pro privátní bezpečnostní služby zadává veřejný sektor. Dnes politická a ekonomická moc splývá. Peníze plodí moc a moc plodí peníze. Náš cíl je vytvoření nejsilnější bezpečnostní agentury v zemi s dominantním postavením. Nazveme to ekonomickou základnou moci. ABL hlavně neprodávat. Detektivní firmy ABL, jenž má průnik do politiky financovat, mám verzálkami poznamenáno neprodávat. Zastrašování vládnoucí elity. Zastrašování vládnoucí elity. Ji nutíme pod konkurenčním tlakem k odpovědnějšímu chování. Moje politické cíle vidím hlavně v Praze. Což nám úplně tak nevyšlo.
Na magistrát se oni věci veřejné vůbec nedostali. Pokud se dopouštíme špatností, musíme je vykoupit významnějším prvkem sociálního altruismu, než je naše provinění. Je nezbytností elit směřovat k posilování ekonomické, sekundárně politické moci. Jsem psychopateticky vychýlen. Já, Bárta, jsem psychopaticky vychýlen ve prospěch sociálního altruismu a v neprospěch respektu k rodinným hodnotám, což je slabostí našeho systému. Je třeba si přiznat, jak se chováme. Například děláme maximum pro minimalizaci daňové zátěže. Korumpujeme. Podporujeme protekcionalismus. A to nejsem tak drsný, jak se říká. Co tím myslím? V rámci konkurenčního boje se snižuje práh citlivosti top manažerů vůči nemorálnímu, nelegálnímu jednání s pocitem, že se tak chovají všichni. Já, Bárta, si to přeju, ale sám jsem ještě drsnější. Koupím vám vše. Jen si řekněte. Moderní úvahy o vůdcovství upozorňují na význam následovníků, a to jste vy. Povinností mě, Víta Bárty, je učinit vše pro spokojenost svých následovníků. Bohužel nejsem dostatečně citlivý. Identifikaci potřeb svých spolupracovníků. A tímto? Na kabelky! A tímto vám garantuji maximální snahu o reakci. Prosím. Na silnici do Prahy jeden mladý cestař žil a kamení, a kamení, a kamení, a kamení, a kamení tam To posílaj do silnici šel. Paní mladé Nemá peníze zpívat. A povídá cestaři náš, pěknou práci tady máš. Cestář na to odpovídá. Cestář na to odpovídá. Krásná paní, to se ví. Krásná paní, to se ví. Kdybych já mohl jezdit ve zlatém kočáře, nedělal bych cestáře.
Ahoj, ahoj. Co to tady prosím tě máš? Ale toho si nevšímej, jako mi to tady ani nebylo. To je takovej cip. To mi dali v Ostravě. Abych si to sem přivez. V Ostravě? No, u nás. A co to máš ty tady, Kristýnko? Ale prosím tě, to nic, to my jsme fasovali. Druhé dějství. No, my už jsme uvažovali s Lukášem, že uděláme novou stranu. No ale vždyť počkej, my máme na účtech schovaný prachy. No, máme 120 milionů. 120 milionů na co? Na novou stranu? Na novou stranu, fakt? To je možný tak na malou stranu. Kdybych já vám teď řekla, v tom jsou šílený prachy. Teď je potřeba brutálně začít tlačit. My máme toho Rusnoka v Místku, v Ostravě zítra. Zítra si máme o všem mluvit. Na to téma, aby se vrátil k nám. No a nevím, co mu ten Bárta. Co? Jestli ho jako drží, nebo nedrží. To je potřeba, no, on se bojí. On se strašně bojí, ale zbytečně, že? Na každého něco má. Pane Číštíku, já chci pikolo malé. Já si dám taky piccolo malé. Já si dám kapučíno, děkuji. No, je jistota, že ta ODS vás podrží? Že vás nenechá chcípnout? Já si nedokážu představit, že ten Nečas je schopen postavit vládu na 101. Na 102 lidech, kteří budou fungovat. Já nevěřím, že to bude fungovat. Že on půjde do toho rizika. Ne. Ta ODS mu to nedovolí. Já vám to řeknu jinak. Jo? Já vám to řeknu jinak. Ta ODS mu dneska říká, to je tvoje vina, ty si nás do těchto sraček zatáhl, ty s tímhletím zmrdem si to tady celou dobu hrál. Bůh ví, co to je za psychouše a najednou ovládá vnitro. To je tvoje slabost a ty jdi do prdele. My tě odpálíme, udělá se nová, čistá, správná ODS, běž do hajzlu, si mrtvej. Jestli to prostě nezvládne, tak oni ho odstřelej. Vezme to někdo jiný. To já nevím kdo. A to... Jdeme. Já jsem měl pikolo. Děkujeme. No a ten Kluchoš, ten tam má takovou sílu v té ODS, jako třeba oni s tím, jak se jmenuje ten, tam ten, Benda. Co? Benda. Benda. Bendl, ne? Bendl. Jo, Bendl. No tak Bendl, no. No obrovskou má sílu, obrovskou, protože má ty regiony, no. Ale Bendl je slabý. Péťa je v pohodě. Co teď bude na té dopravě? Vždyť on tam má jako nachystaný těch projektů a... No právě. Otevřeně. Těm velkým hráčům, se kterými my mluvíme, se hodí předčasné volby. Jako Romanům a tak. Romanům a tak? Tam má tam Říman, tam má ten Roman, ten Říman, nebo tam má Roman Římana, nebo že... Posloucháš, dokážeš si představit, co my tady vlastně řešíme? Velkou vládu. Vysokou politiku. Počkej,
My tady řešíme takovéhle věci? Takže oni jako neví. Já bych byla, aby byly předčasné volby. Hele, ti naši si to vůbec neuvědomují. Oni furt počítají s tím, že se chtějí udržet u koryt. Ale paradoxně, u koryta jediný. Jo, jde to. To si Kristýnko nevšimne, jako by to tady ani nebylo. A odkud jsi to přivez? Ale z Ostravy. Z Ostravy? To jenom takovej cit. No tak pokračuj. No, abych tak nějak navázala. Oni furt počítají s tím, že se chtějí udržet u koryt, ale paradoxně u koryta jediný, kdo se chce udržet, je Petr Nečas, který tímhletím přichází o tu podporu. Tohle toho donutil udělat ten včerejší radikální krok. Ho donutil udělat Petr a regiony. Ty mu řekli, hele, jestli to neuděláš, tak my necháme poslat to do těch regionů a ty tě popravěj. Ty jsi jim to vnitro dal, ty jsi ten, kdo za to může. A on se pochlapil a udělal to takhle. No jo, ale ta Topka, ta byla ta, kdo s tím včera přišel s tou myšlenkou, že Véčka musí do hajzlu z celé vlády. No ale prosím tě, ten kníže, když on ani spí, když je to čete. No tak včera jsem seděla s knížetem. A hele, on se najednou probere. A je hrozně mravní. Včera se mnou seděl a byl to on, kdo řekl, tak takhle ne, Véčka z vlády. Fakt, jo. Může to znamenat předčasné volby. Hele, my jsme počítali s tím, že takoví ti skokaní, takoví ti, co jim jde o prachy, o koryta, se seberou a řeknou si, hele, radši než přijít o funkci nebo o ten plat poslanecký, tak do toho půjdou. A oni půjdou. Oni do toho půjdou, až jim to jakoby dojde. Ale oni mají furt pocity, jakoby, že ty Véčka, ten Báta, nechápou, o co jde. On furt nechápe, že to není hra. Ta Topka. Nakonec, když se teď zachová jako totálně ta mravní, ta, která tohleto zařízla, tak získá v podstatě část těch našich hlasů. Dobře. Jakou v tom hraje roli třeba Drobil? Máš šanci na nějaký ten návrat? Jo, Pavel se vrací. Pavel se chce vrátit? Pavel už se vrátil. My jsme ho spolu s Petrem vrátili do hry. Dobře, jsem to ztratil, dobře. Ale tady už se tam... V Ostravě jsme se o tom bavili. Pořád za ním stojí takový ti zátorští a tady ti další kamarádi. Já pořád mám obavu, aby to nepřinesl někdy něco. Když jeden ministr kvůli korupci odejde, druhý se nám tam hned tak jako vrátí. Ale on řekne, já jsem čistý, moje celá kauza byla prošetřená, já jsem absolutně čistý. Neboj. Hele, ale ono to je úplně jedno, jestli se Pavel vrátí nebo nevrátí. Akorát, že teda Pavel byl ten, kdo mě hned na první vzal na náměstkyni. Ten je zpátky. Blažek je můj, Mirka Němcová je moje. My jsme tady jako v Jiříkově vidím. Každopádně my jako příznivci se musíme setkat. Sejdeme se. Opravdu. A vy teď asi odsaď odjíždět nemůžete, že? Ne. Teďka fakt nemůžu. Ale když přijedete sem, tak mě tu najdete. No a co se teď říká? Co se říká? Kamil se taky posral.
Oni se všichni v nějakou chvíli prostě posrali nějak všichni, protože se prostě jako... Kamil se hrozně bál toho, že když odstoupí jenom Bárta, takže to bude jenom horší. Že protože jim ty ministerstva bude řídit. A bude je tam řídit a kasírovat. To on teďka teda jako dělá, ale nedělá to úplně ve 100%, protože ještě jeden den na té dopravě být musí. Jsme tady jak výžikově vidění, věď. No a Šmerda. Já jsem myslel, že odstoupil Šmerda. Ale ne, to byl Sikora. Sikora. No jistě, ten se z toho zhroutil ještě dřív, než odstoupil. A já myslím, že Šmerda. Ne, Šmerda je kandidát na ministra. Aha, počuvo. Odesácký kandidát na ministra. Ne, hečkarský podle mě. Myslím, jak výžikově To je ten jejich strašák. To my víme, tak tedy v té kauze Velíška. A to jsem vám právě chtěla říct. Kmenta potom jde. Kmenta jde po Bártovi. Kmenta ho dostane, protože Kmenta všecko ví. A Kmenta platí ODS. A Kmentu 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 platí ODS. Jsme tady jak výžikově viděli. O tom jsem se s tebou chtěla taky pobavit, víš? Ty bys to mohla krásně rychle posunout, víš? Velíšková má teď dokonalou šanci, stejně jako ten Škárka. Škárka jim to dal. To sledování na Praze 1. No jistě. Proto v těch největších sračkách nebude. No, protože on je ten zdroj a to stejný oni nabízejí tomu, kdo to pojmenuje. No. A to je úplně hrozný teďka, co se tam děje na tom ŘSD. Prosím tě, proto říkám, zvažme to nějak s tím Kmentou. Ta Mladá fronta je jediná, kdo to hraje s náma. Kdyby se odhalilo to ŘSD, tak je to i pro ty naše lidi. Oni furt věří. Oni tohleto nevidí. Já jsem věděla jenom některé informace. Dobře, ale Vždyť je tam hromada kmotrů, těch odesáckých, v tom ŘSD. Dobře, já vám to řeknu jinak. Dobře. Buď to budeme my, kdo bude určovat v tom ŘSD s novejma kmotrama. Nebo to necháme těm starým, který odhalí Kmenta a půjde to někam do prdele. No tak ty vole. Takže já to samozřejmě hraju s těma ODS kmotrama, ale s těma, kteří to chtějí změnit. A ty jsou někde u vesel, aspoň? Nebo čekaj, že aspoň budou? Proč myslíte, že ta Plzeň, že ten Jurečko, že jsem šla na státní zastupitelství? Ty vole, ten v tom klečí. Jo. Petr pražský zastupitelství na tom leží. Stejně jako Plzeň celá. Nakonec i ta Renata Vesecká, celá tady ta parta na tom klečí. Budu sedět. Je úplně jedno, jestli Bárta ovládá celou policii, protože my držíme celou justici. Proto ten Pospíšil. Jo, takhle. Všechno je to promyšlený. Já to teďka hraju tak, že teď se musí získat lidi. No dobře, tak třeba část věcí veřejných půjde za tebou. Ale jak dál? To máme vystoupit. Budeme novou stranou. V těch nejbližších dnech. Jako takhle. Kmenta už tu informaci má, včera mi to řekl. No, směrem jako na toho palase, jo? Jo. Směrem na to ŘSD. Půjde o to, odpálit palase, ukázat prachy, systém. Budeme to my, kdo bude vytvářet ten nový systém. Já nevím, jestli my ty lobby převálcujeme. Kristýno, víte sama, co bylo za průzer. Ta obyčejná změna ředitele, to víte. Já vám
něco řeknu. Podívejte se, to, co jsem já udělala, tak prostě ty lidi skončili. Počkejte, Kristýnko, mohla byste mi podřet ty vize? Já jsem to tady jenom prohodím. Můžeš něco říct? No, ale ty musíš, děkuji. A co to máte? Ale nic, to je takový cip z Ostravy, to mi takhle si vozíme. Až z Ostravy? Z Ostravy, no, mě to tam tak dali, no. No, tak Kristýnko. No, chtěla jsem říct, to je úplně jedno, jestli se půjde do předčasných voleb, nebo jestli oni to nějak... Beat Barta, ABL je teďka mrtvá firma. Jo. Oni nemají prachy. Uvědomte si, že největším průserem, proč on potřeboval to ŘSD, tak je to, že on je bez peněz. Barta je bez peněz. On šel do té politiky, ale on ty prachy pro ABL ještě nevydělal. Takže teď je mrtvej. Ten ABL nemůže držet svůj politický vliv a on jako politik už je odvařený. Platí ODS, a kmetu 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 platí ODS. To bylo dramatický. Radek Jon všem dokázal, že je neschopná figurka, takže ten už je taky mrtvý. Ano, jestli se půjde do předčasných voleb, tak i za tuhle věc jsem strašně ráda. A on ten Barta ještě nemá nastrčené kmotry na té dopravě? Ne. Respektive má, ale on to ještě nedokázal vybudovat. No tam má jenom toho polubu, že? To jsem zrovna chtěla říct. Tak co? Nepůjdem. Ještě zítra uměli nějak, zítra zkusit, co? On se nedá, on se bojí. A kdo tam ještě je takový, s kým by se jako dalo? Z poslanců? No, Chaloupka, Morava. No, a to jsou odkud lidi, co to? Jižní Morava. Tak to je ještě Navrátilová, Olomouc. Ta se okla, oni ji vydírají. Já nevím, kdo tam je ještě slabý. Andrýsková, Léňata. Co? Ta je úplně mimo, ta je sfanatizovaná. Nepřeválcují to zase nějaký ty kmotři, nějaký ty lobby zase budou mít zájem si dosadit ty svoje lidi a vyserou se na nás potom. Nerozumím, kdo? Já nevím, tak v pozadí stojí nějací ty kmotři ODS, když to takhle bude, tak tohle bouchne, tady tohle to všechno bouchne, převálčují nás, pak nám tam jako náměstkyni a na nás jako vždycky vyserou, já to... Co prezident? No! Co prezident? Prezident? Tak ten je jediný nebezpečný. Akorát, že řekněme, že my, a už se to blíží, on se taky posere při tom nárůstu těch informací. V té společnosti se to posouvá, takže on si toho moc nedovolí. Navíc, podle všeho se chystá za mě postavit Havel. Už pro tu náladu v té společnosti. Já chci, a na tom si budujeme ten image. Chci být ten čistý. Já jsem se z toho prostě neposrala. Oni se do toho tak zamotávají, ty podivné výroky Radka Jona, jak se mění Víta Barty. Napřed, že nic nedal, pak, že to byla půjčka, pak ty vole dár. Pak jsem si řekla o 6 milionů jako o úplatek. Jako dohromady? Ty tam budeš fungovat jak? Jako nestraník? Ano.
A ty budeš mít Aleše a ještě mě? Můžu s tím počítat? Neboj, o tebe se taky postarám. Hele, já jsem po dlouhý době v klidu. Se člověk zbavil toho průseru, teď tam to celou dobu Po 3/4 roce můžu zase dýchat. Myslím, že už mi nic neudělají. To už by bylo tak evidentní. Zkus to ještě toho Rusnoka. Co? A kdo tam ještě je? Chaloupka, Rusnok, Dáša, Valenta, co? A takový ty lidi z toho SNK, Novotný, Petra. A na něho nemají nic? No ještě ne? No, tak to oni to samozřejmě neřeknou. Oni neřeknou. My tam můžeme přijít a oni budou říkat ne. A nebo to dělají z přesvědčení. Nebo ze strachu. Někteří to dělají z fanatismu, někteří z přesvědčení a ze strachu. Aha. No, oni taky možná mají strach, že nevědí, co bude. My bychom si měli tak nějak sednout, jako my tady sednout a říct jim, co bude. To, jak jsme si řekli tady, co bude. Ale teď to zakázali. Víš co, nejlepší je, že za mnou stojí už všichni novináři. Mladá fronta mě plácá po ramenou. Akorát, že ti naši pičusové jsou tam tak jednotní. Oni potřebují čas. Mít čas, aby si to všechno přečetli v novinách. Hlavně, já bych potřebovala, aby začali tlačit spíš ty místní lidi. Hele, já jak jsem teď úplně v klidu. Jo. Tak opravdu nemám problém chodit všude. Všem všechno povyprávět. Furt dokola. A ty lidi mi věří. Jo. Já si to vezmu. No, halo? Co? Jo, já tam teďka jdu. No. Já za chvilku jdu s Petrem a jdu zjistit, jaký je ten stav u vás v klubu. No jasně, jo. No tak to vyřeším, jo? No tak pa. Čau. Pa. Čau. Pa, měj se pěkně, no ty taky. Pa. Ty to polož. Tak na stejno, jo? 3, 2, 1. Ty tam seš? Já taky. Tak pa. Jo? Po. Pusu. Po. Další ODSácký kmotr. Ten největší kmotr. Největší kmotr. Tak, Kristýnko, a... No dobře, takhle můžeme si takhle. Největší kmotr. Nechcete jablíčko? A ty mi si řekněte, Kristýnko, a jak on to tak jako snáší, ten váš mladý tady to všecko? Adam, hele, ten je v prdeli. Ten je úplně... No, jo, slyšel, že jsme spali s Luchodem. No, slyšel to. A tam to jako funguje natvrdo, ne? Že na ten Luchor, co? Ale jako nespíme spolu, ale teda to jenom proto, že on má teďka kofr.
to bylo teďka takový hodně jako no... Hele, prostě já jsem se s ním ještě nevyspala. Já jsem myslela, že pícháte s drobilem. To se vypráví, ale to vůbec není pravda. Víš, s tím nepíchám. S tím jsem nikdy nic neměla. Tak potom s tím tluchořem? Ne, ani s tím jsem nepíchala. S tím tluchořem? No, hele, a to i teď, když byl v Ostrově u mě v hotelu, tam spal, no, se nepíchalo. Ale teda jenom proto, abych byla přesvědčivá. Já jsem si řekla, že žiju fér, takže bych měla být přesvědčivá. Že když se mě náhodou někdo zeptá, vy máte poměr s Petrem Tluchořem, Dobišová, zeptej se mě, vy máte poměr s Petrem Tluchořem? Ne. Kristýno, vy máte poměr s Petrem Tluchořem? Tak já řeknu, ale prosím vás, já jsem v životě s Petrem Tluchořem nespala. Já potřebuji být přesvědčivá. Já když lžu, tak musím být přesvědčivá. Poměr se mnou má, ale proto to brzdím. A protože to je dost hrozný poměr a připravuje schodit vládu, tak si měsíc nezapíchá, no. Já razím. Jo, mám vás pozdravovat od Adama. No. Jak se má? Ale no tak, dnes je to hrozně. Jsme strašně rozhádaný. Skoro měsíc se mnou nekomunikoval, až vlastně včera přijel, no. Tak se, ježišmarja, nemám moc zaplacení. Zaplatíte to za mě. No jasně. Tam bez hadí. Tak pa, mějte se, pusu, slušití, no. Jde nám rychlý, tak bychom měli. Pojďme pendolínem. Ale já jsem to vždycky říkal, normální blondka bez ale si ty vidle. Vždycky jsem si přála prostě, aby věděl národ český, že jsem kanál, mluvím sprostě, kasat triko umím hezky. Všichni mě zradili, Lenka však nejvíce, jedinou mou kamarádkou je v ložnici štěnice. Nevinná, byla to lež cílená, jsem nevinná. Tak jak já se smím, aha, v kabelkách se koupu nahá, Radek všechno prokouk sakra, bolí mě má pátá čakra. Média se kolem točí, já myslím jen na tvé oči. Jsem nevinná, byla to lež šílená. Jsem nevinná. Vítku milý, už to pochop, lásko moje, miluji tě. Měl si vzít hněv, tvoje chyba, proto chovám se tak krutě. Když se s ní rozvedeš, k sobě dovedeš, já všechno odhodím,
kabelku. Kvítku, ty můj ošátkovaný Kvítku. Nevinná, byl to jenom puč. Glukozy, ty tchoří, slychý a tuč. Nastala tvá velká chvíle, rozflákej mi přitom brýle.